Jak dlouho jste spolu? Kdo víc hrotí nohy? Už jste měli sex? Se s těmi, Takže čusodím, já vás tady vítáme u nového videa, jsem tady se svojí přítelkyní Míšou. Ahoj. Dneska tady máme pro vás otázky a odpovědi, které jste napsali na Instagramu, nebo spíš otázky, které jste napsali na Instagramu a my vám na ně tady odpovíme. Jseš ready? Jo? Tak jo, první otázka je názor na Filipa Grznára. Můj názor na Filipa Grznára je takovej, že ho poměrně uznávám. Mám mega rád jeho videa, vždycky se v nich natlemím. A samozřejmě občas řekl nějaký nesmysly a je potřeba ho brát hodně s rezervou v některých věcech, které říká, jako o steroidech a podobně. Nebrat si to prostě tak úplně, jak to říká, on to občas myslí hodně s nadsázkou a je důležité tak brát. Každopádně mám ho mega rád, protože je to prostě strašná prdel a baví mě na ty videa se občas kouknout. Jo, je to borec. To borec. Nasmějem se u toho. Přesně tak. A to je důležitý. Nemůžete taky brát všechno jako vážně. Koukněte se, co kolikrát lítá za kraviny na tom internetu a že někdo řekne něco jako prostě takové jako Grznár, že řekne něco, že bez sypání to nepůjde, tak to nemůžete brát úplně vážně. On to tak vážně nemyslí. On sám ví, že i naturálně se dá dosáhnout dobrý formy, ale prostě je potřeba to brát s nadsázkou a trošku z prdele. Ale je to borec. Je to borec. Náš tip na jídlo nebo nějaký svačiny do školy. Tak Míšo, na to jsi odborník, ty chodíš do školy. Jo. Bohužel. No tak svačiny do školy mají nejčastější svačina, když si ji teda připravu doma sama, jsou buď to klasický proteinový kašičky, proteinový lívance nebo řecký jogurt s proteinem, když by se dalo říct na slano, tak asi toasty, prostě všechno od Actinu. A když nemáte nic po ruce, tak samozřejmě nákupy v Bile, Idam, pečivo, rýžový chlebíčky s čokoládou, klasika. My jsme zopět vždycky měli takovou naši klasiku, jakože jsme si šli koupit buď kukuřiční chleby, většinou s tou hořkou čokoládou a k tomu nějaký řecký jogurt, takový ten tučnější, anebo jsme si šli koupit sejra a k tomu nějaký prostě lepší pečivo, což jsme si dávali i nedávno teďka a natáčel jsem o tom ještě video, na který tady budete mít určitě odkaz, takže se můžete mrknout na to, co bych si já nakupoval, nebo co jsem si nakupoval, když jsem chodil do školy. Jak dlouho jste spolu? Půl roku. Půl roku. Teďka to bylo půl roku. Yes. V Itálii. Přesně tak. Tak jsme to oslavili, takže jsme si dali pizzu. A zmrzku. A zmrzku. V Itálii mají normálně nejlepší zmrzku, co jsem by měl. Jo, sice gymrec, ale musíte sem dávat i realitu. Zvuk funguje, tak přesně tak. Bydlíte spolu. Bydlíte spolu? Občas ne. Ještě, o víkendech. Jo, teďka se vydáme o víkendech, anebo když prostě je víc času, tak se vydáme i přes týden, ale zatím spolu nebydlíme. Když už jste se poznali, chodila už Míša do gymu, anebo začala díky tobě? To už chodila. My jsme se právě jakoby, jeden z důvodů, proč jsme se poznali, právě jsme oba chodili do toho gymu, takže jakoby skrz společný zájmy a skrz prostě jakoby ten fitness content. Projďte. My to se střihneme, jo jo. Kdo víc hrotí nohy? No, Míša cvičí nohy jako častěji než já. Třikrát týdně. Třikrát týdně cvičí nohy a to já bych asi zemřel, takže. Takže takhle, no. Míša vodí jako ty bulhary a tak a to je masakr, no. Jako výpady a bulhary, to je za mě úplně jako nejtěžší cvik, co může vůbec být. Ale ještě hip thrusty a dřepy jsou hnusný. Ale myslím si, že nohy cvičím jako prostě tak, jak ty to dostatečný, to znamená jednou, dvakrát do týdne. Snažím se jim dávat taky hodně, protože prostě, když budu mít jakožto prostě jako kluk hubený nohy a velký vršek těla, tak by to vypadalo hodně divně, proto se snažím cvičit stejně nohy jako vršek, aby to bylo symetrický. Tak dáme zítra leg day. Zítra dáme benče. Jsem žil předevčírem na leg day a
A dopadlo to, jak jsem benchoval. Ale mě včera taky. Ne, ale předtím, ale pak jsem si dal ty dřepy. Šel jsem, pokračoval jsem v leg day, nebo jsem si dal benche, asi 4 série, 5 a pak jsem šel už na nohy. No, já jsem si jeden den dala dřepy a pak jsem pokračovala ramenama a další den jsem měla mít leg day a nakonec jsem si dala benche a ramena. Všech z benchů roste všechno, jo, Jitka. Jo, jo, jo. Protože tam pereš i těma nohama, takže benche jsou důležitý prostě, benche jsou nejvíc. Že benchujte každý den a budete mít celý... No, to nevím. Full body training. Myslíš si, že na 14,5 letého kluka je váha 47 kg málo? Já jsem v 15 měl 39, teďka mám 77, což už je, si myslím, v pohodě, takže určitě si... Nemyslím, že to je nějaký špatný a že prostě, když budeš makat a cvičit, tak se dostaneš na daleko vyšší váhu. Jsi mladej, teprve určitě začíná s cvičením, takže vydrž u toho a neřeš, jestli prostě ti to přijde málo nebo hodně. Postupem času se budeš kilo po kilo takhle posouvat a když budeš cvičit správně, správně jíst a regenerovat, tak to půjde. Hlavně vydržet. Kolik měříte? Míša měří 161 cm a já měřím 180 cm. Teda od té doby, co jsem naměřil 180, tak už jsem se neměřil, protože nechce mi někdo řekl, že mám 179. To mám stejně, no. Takže prostě mám 180. Je to takový číslo, který jsem vždycky chtěl mít a teď už mě to je jedno, protože už prostě nejsem vejškově ani jako vysoký, ani jako malej, takže už mě to nějakým způsobem neštve. Každopádně s vejškou stejně nic nenaděláš, takže nemá absolutně smysl ji řešit. Mně přijde takový vtipný, jak třeba nějaký borci jako řeknou, že jeho holky nechtějí, protože mají, vole, 160-170 cm. To je úplná píčo. A koukni se, ty vole, vidíš prostě hezký holky, který chodí s malýma klukama. Trochu slušně. A je to pravda, vole, tak jako tady na to nejde říct jinak. Vidíš prostě, tady si mě grznár tady trošku. Prostě vidíš, vidíš to, hezký holky, který chodí s malýma klukama, je to úplně jedno tohle. Oh shit. Mě neschodí ten foťák, prosím. Naschle, holky, mějte se. Kolik dá Míša na bench? Kolik bylo nejvíc? 47, ne? Tolik? Já myslím 42. Když jsme spolu byli na prvním tréninku. Tak to jsem se předváděla, no. Co jsi předváděla? Já taky, jo. A bych řekla, že ta osa měla trošičku mít, takže tak 42. No, ale teďka dáváš víc, no, víc, než jsi dával předtím. Víc opakování. No, jako navíc opakování s větší váhou, takže určitě těch, přes těch 50 padne brzo. Zítra. Benchovat, teď mě to fakt baví, takže... Mě docela taky. Míšu to začal bavit taky, takže budeme hodně benchovat. Jo, říkali jsme, že zkusíme závody benchy. Jo, máme v plánu si jít zazávodit v bench pressu, jen tak jakože ze strany, protože je to taková disciplína, která poměrně jakoby si myslím, že nám obům jde. Protože třeba v mrtvolách bych závodit určitě nechtěl. No to ale taky ne. Benchy mě prostě baví a poměrně si myslím, že mi jdou. Samozřejmě nejsou to žádný světový výkony, ale prostě nejsou to tak špatný výkony a věřím, že budou zlepšit výrazně. Jaký používáte kreatin? Míša používá od svojí spolupráce, což je... Na, od Nutritu. Neříkej to. Že jde udělat promo. No tak to udělej. Takže oba dva používáme kreatin od Jim Beamu se svým kodem Dominik Sisan. Protože je nejlepší, vole. Jo. Tak zpromuj Actin. Kreatin od Jim Beamu se svým kodem Dominik Sisan 5, takže kdo nakoupí s tím svým kodem, tak podpoří moji tvorbu a zároveň ušetří, takže budu moc rád a jsem mega rád za lidi, co ten kód používají. Díky moc. Už jste měli sex? Ne, nikdy až po svatbě. Slušně vychovaný. Ne, jako fakt, jestli někdo myslí vážně, což je možný, že myslí, bude následovat jako mladší lidi, takže ano, už mě už bude 21, Míše 18, takže... 19. 19 jako, bude. Jakože bude, no jasně, ale no. Tak až v únoru. No, tobě no, v lednu. To je pravda, v prosinci. No, takže mě bude 21. Skoro. Mně bude 21, Míše bude 19, takže jo, už nejsme jakoby tak malí na to, aby jsme neměli sex. Jo, snad na to nekouká mama. Vy budete spát v odděleně. Názor na Andrew Tate, no tak jako... Breathe air! You don't need a vape!
nějaký názory má dobrý. Jednu chvíli jsem ho měl poměrně rád a někdy má prostě názory, které mě přijde absolutně hrozný. Mezi dobrý názory mě přijde, že to, že říká, že prostě jakožto chlap se musíš vymakovat, musíš se nějakým způsobem vypracovat, protože prakticky začne každý tak nějak od nuly, prostě samozřejmě někomu prostě dali třeba rodiče víc, někomu míň a takhle, ale prostě celkově jakožto chlap se musíš vymakat, abys prostě nějakým způsobem v tom světě mohl prostě jakoby řekněme fungovat, že jo, prostě ať už to je tvoje tělo, tvoje prostě práce, všechno, musíš prostě nějakým způsobem si to vymakat a prostě to tak má asi jakoby každej, že jo. Prostě kdo na to bude srát, kdo nebude nic dělat, nebude na sobě pracovat, tak v tom světě asi nějakým způsobem nebude moc fungovat. A mezi ty špatný a divný názory mě přijde to, že říká, že třeba chlap může spát s více ženskýma a ženská ne. To mi přijde takový jako špatný názor a špatný jako vzor pro mladý. No. Budeš úplně nevdy. Za jak dlouho jsi vybudovala svůj zadek? No, za ty dva a půl roku, co cvičím. Ne, tak jeden rok jsem to hrozně extrémně hrotila s tím, že jsem si myslela, že když budu cvičit jenom jednu část těla, tak to bude prostě nejlepší a bude to padat dobře. No, jenomže časem jsem zjistila, že to není pravda a že právě naopak, když nebudeš hrotit jenom ten zadek a jenom ty nohy a pojedeš i vršek, tak se to zlepší a bude to vypadat celkově líp. Přesně tak. Takže od té doby, co cvičím vršek, tak mám silnější i nohy. Je to stejně jako kluku, že jo, prostě, když budou kluci cvičit jenom vršek, taky to bude vypadat divně a u holky si představ, že bude mít velký nakorbený nohy a bude mít takovýhle vršek. No, to tak prostě jsem nejde vypadala. To nejde dohromady. Holka musí mít hezký záda, ramena, prostě všechno a měla by se to cvičit prostě stejně, aby to bylo symetrický a nějakým způsobem to vypadalo dobře. To je hrozně, jak tak chodí ty lidi všude. Sorry, brácha, že tak čekuju a máme tam věci, víš. Nás prostě koukají. Kde se vidíte za 20 let po stránce práce, byt, rodina a tak dále? Za 20 let to mi bude 40 při 40. Tak nějakým způsobem, abych se pořád zlepšoval ve všem, co dělám, protože jakmile nemám takovou tu vidinu toho, že prostě něco dokážu a na všechno se vykašu a budu se válet, takovou vidinu nemám, prostě se chci furt zlepšovat, furt se chci posouvat a chci, aby to takové bylo prostě celý život. A do toho fitka bych si nejradši přál chodit ty prostě v důchodě a furt na sebe makat. Ale jinak samozřejmě mít pořešený prostě nějakým způsobem finance, bydlení, být spolu, mít rodinu, děti a prostě si užívat ten život. Jo, to vidím stejně. Takže tak. Hlavně, jak říká Domča, no, nezlenivět a nebrat to tak, že si vyděláš a už nic neděláš, protože pak ten život prostě nemá ten správný cíl, který... Přesně, mně přijde, že spousty lidí jakože jdou za tím, že jako něčeho dosáhnou, ať už to je prostě nějaký financí, nějakého úspěchu a všeho a pak jako budou mít klid a budou si potom užívat ten život. Ale my to bereme spíš jako tím stylem, že všechno tohle je jako užívat si život. Víš, jakože to, že tady natáčíme, to, že koníme si, že to je náš život, to je naše užívání života a máme to zvědnit o toho, že to budeme dělat po zbytek života, víš co. A když bude něco jiného než sociální sítě, tak bude něco dalšího za čím si jít a prostě takhle to vidíme, no. Takže jako furt makat, furt se zlepšovat a samozřejmě k tomu budou další věci, jako je rodina. Aby to pak nebylo, jako když někdo začne cvičit, jakože chci zhubnout, abych mohl jíst dost, takže budu cvičit 2 měsíce a pak s ním přestanu. Se prostě vrátíš zpátky na začátek. Jo no. A ještě možná kolikrát i hůř, protože lidi začnou cvičit, že zhubnou 10 kilo a pak dopadnou tak, že zhubnou těch 10 kilo, začnou se zase přejít a zase přestanou cvičit a dopadne to tak, že budou mít nahoře třeba 15. Používáš červený brýle před spaním? Já teď 3 dny a spánek se mi dost zlepšil. Jo, nepoužíváme úplně po každý, ale snažím se je používat a když už nepoužíváme, tak se snažím aspoň před tím vlastně spánkem mít takový zaplý ten filtr na telefonu, abych to měl červený a snažím se méně svítit. A taky věřím tomu, že to funguje a že to je mega dobrá věc. No, tak já se snažím, no, ale mě většinou na to zapomenu. Ale tak červený světlo na mobilu mívám, aspoň tak 2x do týdne.
úplně jako není podle mě potřeba se tím nějak jako stresovat. Já jsem se tím jednu dobu hodně stresoval, já jsem myslel, že to mít načasovaný a takhle. Ale prostě se řídím toho, že přes noc má být tma, před spáním má být tma a přes den má být co nejvíc světla. Je to takhle přirozený a nemělo by to být jinak. Proč jsme začali cvičit? Proč jsi začala cvičit, Míšo? Já jsem si přišla tlustá. Nebo spíš lidi mi říkali, že jsem tlustá, že mám velký zadek, tak jsem chtěla zhubnout. Já měl malý zadek a byl jsem, jsem hubenej, takže se mi to fakt jako nelíbilo. A je to jeden z důvodů, proč jsem začala cvičit. Za začátku to bylo jako ze strandy a pak jsem se to hodně chytil. Jak na břišáky je důležitý prostě mít nějakým způsobem vychytanou stravu, dostat se na trošku nižší procento tuku, aby ti ty břišáky vylezly a zároveň je cvičit, můžeš na to mít spousty cviků, jo. Takže se kouknu na internetu, je strašně moc cviků na břicho, který můžeš cvičit. Jo, nebo na naše reelska. Přesně tak. Míša už myslím dávala nějaký hodně, nebo pravidelně dáváš jako jak cvičíš břicho, takže pokud nesledujete Míšu, tak začněte sledovat Míšu a ona vám ukáže, jak cvičit břicho. Dáváme předtréninkovky, nedáváme předtréninkovky, už ne. Když už tak bez kofeinový a já si dávám před tréninkem kafe a prostě s Míšou si dáváme jakože ty bezkofeinový předtréninkovky a ty si dáváme jakože prostě hlavně kvůli citrulinu a prostě kvůli tomu bylo lepší prokrvení na tréninku. Nevidím důvod prostě dávat před každým tréninkem před tréninkovky, kde máte mrtě kofeinu. Radši myslet na tu přirozenou sílu, kterou prostě máš z toho, že dobře jíš, dobře spíš. Je mi 14 a nechci si ublížit. Mám to cvičení nějak jako drtit? No tak jako podle mě normálně ještě 14, tak jako můžeš normálně makat, můžeš se prostě zlepšovat prostě ve sportu, jo, můžeš, nemusí to být přímo, že budeš jako extrémně drtit nějaký těžký váhy, ale pokud budeš normálně chodit do fitka a prostě se posouvat v tom cvičení, tak v tom nevidím absolutně žádný problém, ani bych se nebál toho, že z toho přestaneš růst anebo tak, pokud prostě nebudeš tahat nějaký extrémní těžký váhy se špatnou technikou, tak se ti prostě nic dost pravděpodobně nemůže stát, vždycky se něco může stát, i nám se může něco stát prostě, ale snažíme se to omezit a to právě omezujeme tím, že cvičíme technicky a snažíme se cvičit prostě s klidem a správně. Nic nehnat. To není jenom o velkých váhách, takže. Nic nehnat do žádných prostě extrémů. Jak to vidíš právě u některých tvých vrstevníků, který prostě jim je 13 a přijdou do fitka a zvedají tam prostě mrtvý tahy s totálně křivýma zádama a snaží se tam nahnat co nejtěžší váhu. To je pak problém. Zabili ale energiťáky s přetréninkovkama. No přesně, jak magoři a prostě ničí si svoje zdraví, což prostě se sportem a se zdravím a prostě s dřinou nemá nic společného. Takže makej, zlepšuj se, ale nežeň věci do extrému. Počkej si na to, prostě postupně makej a uvidíš, že to bude mít výsledky. Are you strong enough to do 10 push-ups with Misha on your back? Zkusíme. Let's try it. Takže 10 kliků s Míšou na zádech. Let's go! 11. Pak už prosím slez. Prosím slez. Bylo kolik? 15? Nevíme, kolik to bylo, takže nám to můžete napsat do komentářů. Pokud to jste to někdo počítal. Ale 10 to bylo určitě. Tak jo, takže my vám děkujeme, že jste skvělí. Ale jen prkně jsem tě udržel. No, to nedáš ani hovno. Nevěříš? V tomhle ne. Takže Míša 10 kliků se mnou určitě nedá. Každopádně děkujem, že jste toho video sklidili až do konce. A nezapomeňte hodit odběr, sledovat mě i Míšu na Instagramu. A budeme se těšit na další videjka. Tak jo, mějte se hezky a všechno. A čus. Ať se daří.